dneska. Dneska. Dneska je to něco speciálního, protože si zvedeme Fortran. By the way, pro ty, co by nevěděli, tak co je to Warcraft? Je to vlastně něco jako jumpy, který jsem já natáčel v Minecraftu, ale až na to, že to je předělaný do Fortniteu, takže si to tady ukážeme, jo. Takže dáme, pánové, my už můžeme jít na to. Takže pro ty, co by nevěděli, co je to vlastně za mini hru, jde tady v téhle mini hře o to, že musíte nasbírat co nejvíc chodníků. A jo, to je váš tak nějak cíl, ale musíte tady projít překážkovou dráhou, po které, jak vidíte, tak tady je spoustu trap, je tady spoustu jumperů a tak dále. Takže jak říkáme, to je něco jako jump league, až na to, že je ve Fortniteu, protože jo, jump league jsem natáčel v Minecraftu a bylo to fakt drsný. Zase jsem spadl. A tohle to je extrémně těžký a jo, já si myslím, že to dám. Vajdo, ještě tady mám trošku chvílový praxe. Look at this dude. Wait till you see the. No. A teďka to vlastně hraje opatřetí. Já doufám, že se vám to bude líbit tohle videjko, protože dneska to bude trošku méně prostříhaný. I když vlastně to bude dost prostříhaný, takže vlastně stejně se slyšeli. Tak teďka na tenhle ten pokus už to dám, koukejte na to. Tady jde o to, by the way, tyhle to je jednoduchý. Tady prostě musím jenom ve správný moment zmáčknout mezerník, aby mě to správně boostnulo. A potom tady, teďka už jsem v pasáži, kde mě to nesmí zastavit a musím trefit dveře a... Nedal jsem to. Proto je dobrý, už si radši ne na ty dveře tady takhle trošku dřív, jak vidíte, teďka mám na ty dveře dobře najeto. Tady musíte trošku doprava. Bum, a je to tam. A few moments later. Tak teď to je on, to byl ten skok, viděli jste to? Já si myslím, že jo. Hej, a tady musíte nabít trepky, abyste se dostali ke koníku. Vlastně tady vlastně, abyste vyhráli tuto minihru, ještě jsem zapomněl říct, že to je rozdělené na 4 týmy. A na to, aby váš tým vyhrál tuhle tu minihru, tak musíte nazbírat co nejvíc koníků. Tuhle tu pasáž můžete popravdě řečeno normálně úplně přeskočit. Nemusíte ani tohle dělat, když si na to nevěříte, můžete jít třeba sem a sebrat ty koiny tady. A nebo můžete jít rovnou úplně na další level. Ale samozřejmě, jak říkám, ten tým, co má nejvíc koníků, vyhrává. My jsme zatím náš tým je třetí, protože má jenom 5 koníků, protože jsme tu 4, ale ty asi 2 to nehrajou. Pravo nahoře je i časomíra na tohle minihru. Ne, ono to akorát skončilo. Tohle je zase další taková, kde dostanete speed a musíte ho akorát přesně vypotřebovat na to, abyste došli sem. Nice, tady stačí být na trepu, pohodička. Ještě jsem to nikdy by the way nedokončil, protože většina u ty týmy jsou tady fakt na to rychlý do pytle a teď se mi to nepovedlo. 2000 years later. Yes. Yes, mám to, done. Takže dáme pane dvě, doufám, že se vám to něco vydeklo líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, on tačil, byl jsem se mnou, byl už je u dalšího videka, zatím čuuu.